Dá to rámeček, jako. No, to video ne, vole. Už můžu? Sexem se sebem. Se tobem. Sexem se tobem. Píči, co to dělám. Loser, vole. Učíš to ještě doufám. Dobře. Píči a loser, vole. To straví, ale. Ale jak? Mně ne, jo. Ne, mně se to nebylo, mě sakra. Jsem vteřině jako. Nepřání to, vole. Tak ještě jednou. Sexem se vole. A ještě jednou. Pojď. Pojď. Dvakrát za sebou. A dvakrát za Co sebou. to jako bylo? Před držku. Co to bylo? Můj policajtů, vole. Za chvíli chutí dostatek. Dáme policajty, vole. Sexem se psem, vole. Dvakrát rychle za sebou. Sexem se psem, vole. Sexem se psem, vole. A ještě jednou a z plných plic, musíš pořádně do toho, A prostě do toho srdce. Sex se psem, vole. Pořádně musíš se nadechnout. Vole. Řekni co se psem, vole. Dělej, věři se, pojď. Ne, nechutám. To bude borec. Borec nakonec. Borec má největší. Jakože ne. Jasně. Sexem se psem, vole. Sex! Já to nemám. Jo, to je tvý. Ještě jednou. To je A tak tvý. tak pojď a To pořádně. je tvý, že štěstí, vole. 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 Teď vole. Ty vole, nezavážu knoflík, vole. Nezavážu knoflík. Skřípne, vole. Tak zase tak dlouhýho nemám, vole. Pojď mi je fotí, vole. Počkej, jo. To všechno za sebe člověk neprozradí všem, že? No. Ty vole. Ty drž hubu, jo. Protože jsem sex si řekl se psem, vole. Dáme pomůcť.